Tak děkuji, pane místopředsedo. Teď si dovoluji vystupovat jako poslanec, nikoliv jako zpravodaj, abych to odlišil férově. Já bych si dovolil upoutat vaši pozornost na dva pozměňovací návrhy. Jeden z nich se týká pozměňovacího návrhu, který najdete pod písmenem F1 a je to zvýšení toho tarifu z 200 korun na 300 korun. Já jsem to odůvodňoval v prvním i ve druhém čtení. Jde o to, že tato sleva na tarifu těch 200 korun je tady v tom systému asi 15 let a troufám si říct, že by si v tomhle tom případě zasloužila zvýšení dvojnásob v momentě, kdy my konsenzuálně zužujeme tu skupinu lidí, kterým tato sleva na tom tarifu, kterým bude příslušet. Jak jsem řekl, týká se to osob, lidí se zdravotním postižením a osob, které mají příspěvek na živobytí. To znamená, že ten počet těch osob je, řekněme, dvojnásobně nižší, menší. Takže si myslím, že by si to zasloužilo naopak vývoj v čase, inflace, zvýšit tu položku. Ta druhá věc jsou ty účastnické spory. To je to, co my jsme navrhli v těch pozměňovacích návrzích. To je ten bod D a F2. My jsme to stahli, já se přidávám ke kolegům, kteří stahli to písmeno D. Já tedy stahuju pozměňovací návrh takhle na mikrofon F2, který vlastně řeší tu problematiku účastnických sporů. A já bych vám jenom chtěl říct, vlastně kam my směřujeme a přirovnat to k tomu, co už se udělalo v jiné oblasti. A to jsou energičtí šmejdi, kde část té problematiky řešilo ERÚ a část ČOIKA. A ti lidé nevěděli, na koho se mají obracet. Takže takhle mezi tím pentlovali, mezi těmi institucemi a samozřejmě potom se snižuje ta aktivita a motivace těch lidí nahlašovat ty problémy, které se jich týkají. A v tomto případě je to totéž. Prostě naším cílem je, aby ČTU řešilo co nejvíc sporů, které vy při tom vyúčtování najdete na těch fakturách. Nikoliv, aby část řešil ten člověk, ten klient na ČTU, část, aby byl poslán někam na soud, nebo aby to řešila Česká obchodní inspekce. Když se podíváte, tak zatím je tam ta dohoda, že ty položky, u kterých se navrhuje, aby se to zařadilo do ČTU, jsou typově televizní archiv, instalace zařízení, to každý z nás zná, zřízení přípojky, aktivační poplatek, poskytnutá sleva, ceny zařízení, doplatek, výměna SIM karty, set-top box, modem, pronájem telefonu, poplatek za migraci služby a podobně. V pořádku. Kde to zatím není, a tam jsme se zasekli, proto my to stahujeme a já předpokládám, že pan minister pak vystoupí, že ministerstvo po dohodě s ČTU na tom pracuje a že nějaký první návrh předloží na tom podvýboru příští úterý, tak jsou typicky třeba prémiové SMSky, MMSky a dárcovské SMSky. Jinými slovy, jedete v tramvaji, jako jsem já jel včera, jsem si kupoval přes DMSku jízdenku, kdyby nedošla, já bych byl chycen za černou jízdu, tak i přesto, že jsem to prokazatelně poslal, tak mi vznikla nějaká škoda, ta SMSka zpětně mi nepřišla a já logicky bych se obrátil na operátora, ten by mi nevyšel vstříc, tak logicky bych šel na ČTU. Takže typicky třeba prémiové SMSky, dárcovské SMSky by tam za mě, předpokládám i za kolegy, kteří stáhli ten návrh, měly být. Pojištění, platební transakce, pak je otázka, jestli by tam měly být třeba, když si někdo kupuje služby třetích stran, jako jsou melodie, loga a podobně. To už je právě na debatu. Naším ale cílem je, když už to bylo otevřené, aby jsme vlastně všechny spory, které vede ten spotřebitel, klient s operátorem, aby je řešilo ČTU. V této chvíli to tedy stahujeme
ale já říkám, předpokládám a říkám tady opakovaně, protože to beru jako velký závazek a pro spotřebitelské opatření, že do budoucna, že co nejrychleji se připraví technická novela, která by toto měla řešit a která by to měla zjednodušit pro ty spotřebitele. A skoro si troufám říct, že v momentě, kdy my se takhle o tom bavíme hluboce a už docela dlouho, že skoro bych pak vyzval, aby jsme to potom schvalovali podle paragrafu 90, protože by to měla být nějaká jakoby rychlovka, která by to měla pomoct vyřešit. Takže tolik za mě, jako za poslance, který předložil pozměňovací návrhy, dva body, jeden jsem stahl, o jeden vás poprosím o podporu, jinak já mám tady celou řadu stížností lidí, kteří právě se dostali do nějakých problémů, mají tam něco špatného ve vyúčtování a prostě si je ty úřady pinkají. ČTU říká, že to řešit nemůže, posílá je někam jinam, ti lidé se obracejí na mě, je to skutečně velký, jako velký problém, pojďme to zhojit. Já vám děkuji za pozornost a poprosil bych možná pana ministra, aby tato naše slova nás poslanců, co jsme to stáhli, aby je potvrdil. Já vám děkuji.